Si aspoň kousek, ne? Ale ježiš. Nic, ať jsou široké. Tak se uvidí, ne? Stačilo. To je spousta bílkoviny. Jako, je to hnus, vole. Tak ne, tak bílkoviny. Fuj, tady byl, vole. Fuj, vole. Kapeš to, borci to žrát nebudou. Jako, já to taky žrát nebudu. Tak si to ne? Já to až rád nebudu. Já nebudu mít pivní večeři. Serem na něho, vole, ne? Tak vole, co, jako? Tady zpustral, pičo, vole. Ale já můžu za jaké vajíčka, prčko? Hej, už dost. Vole, vole! Stej, vole, s těma brýlama svojima, frajer, když prčo. A to pro mě mrdnou čuráku, nebo co, vole? No, tak, co uvidíte? Co vole, či nevajíčka? Co? Uba! Posral, vole, mě to buchlo do nohy, ty kokoté, vole. Co? Já chvíleš, tak mám, vole. Hej, se to! Hej, kdo? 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 Já tady mám jenom pečeři. Pro vás. Dobré. Dobrý, chlapi, nechte to. Bílkoviny. Jeden první. Dobrý, vole. Nechte si tam raní, vole. Nechte si to. Počítačové. Jde na tam raní, dej. Pak kde mám ty brýle, vole? Tam máš brýle. Tam jsou brýle. Pochoď k němu o nich.
Dobrý. Ne, dobré, fakt, omluv se mu. Co? Jako, my vyrazíme pivo. Co? Vyrazíme pivo. Jo, tak nechtě. Tak nechtě. Nemusíš mi většině ignorovat. OK, sorry. Jak nechtě? Ale příště, vole, nám to nenuť, jako kámo. Pohodě. Večer vyjedem, v pohodě. Na cestě si stejně bude muset pomáhat. Dobrý? No? Ale já udělal to pro nás, tak má dobré srdce. Tak nějaký pivko? Já si dám. Daj pivo. Pojď na pivo. Pohodě. Dáme aj to jídlo, ne? Budeme a tak, my si to vememe, ale blbý nebudeme a tak, my si to vememe, ale blbý nebudeme a tak, my si to vememe, ale blbý nebudeme a tak, my si to vememe, ale. Thank you.